Dobrý den, dnes zjistíte, jak zabránit atentátům na politiky a kdo je největším nepřítelem míru v Česku. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 25. a v Blesku se nás ptají, zda Ornella nemá co na sebe. Což doprovodili fotkou Ornely Koktové z jejího Instagramu. Typovali bychom tedy, že Ornella určitě má co na sebe, ale Blesk naopak nemá moc dávat co do novin. No a s tímhle odhalením se můžeme vrhnout na krátký přehled zpráv. A krátký přehled zpráv nezahájíme legendární větou, která v televizi zazněla v sobotu. Náš cíl je prioritně, tak jako asi každého občana zeměkoule, zastavit tuhle šílenou válku. S tím samozřejmě i drahotu. Ano, nejomyvatelnější pravdu v historii české politiky řekl v televizi mimozemšťan. Ne, oprava. Chlápek v kostýmu mimozemšťana řekl něco... Ne, vážně, co to sakra bylo? Co to sakra bylo? Debata mezi mimozemšťanem, chlápkem, co má kivadelko, a chlápkem s dredama. O politice. Ano, nebo také něco, na co by Václav Moravec nikdy neměl koule. Pro zavedení sektorové daně 7 z 10 Čechů. Počkat, Češi jsou pro daně? To je nějaký omyl. Kdy tu zdražilo pivo, to nedává smysl. Pro zavedení sektorové daně, jako například zvláštní daně pro banky, je v Česku 70% dospělých. Aha, to je daň pro někoho jiného, tak to jeho. No kdo by v Čechách fandil bankám? Ale pořád je to celkem dobré. Půlka Čechů by totiž banky nejraději vykradla a členové KSČM by je rozhodně znárodnili. Kdo nahradí Fica? Všichni počítají s jeho korunním princem, ale ambice mají i jiní. Na Slovensku sice král není mrtev, ale už se řeší, kdo bude příští král. Ano, slovenská verze hry o trůny, známá také jako hra o kresla, už se rozjela. A na místo Fica se dere Robert Kaliňák, současný ministr obrany, a chlápek zvizáží někoho, kdo dělal casting na vyšinutého jihoamerického diktátora v seriálu Narcos. A opravdu se snažil. I'm not good in medicine. Hello. Thank you. I'll summarize in English. Ale nakonec ho vzali jen do slovenského dokumentu o životě bratislavských automobilistů. Pane! Pane! Chod se preč! Ustupte! Pane! Preč ma bije? Každopádně Slovensku přejeme hodně štěstí a doufáme, že boj o to, kdo bude teď řídit Slovensko místo Fica, bude mít alespoň takovéhle parametry. Ano. Celý minulý týden jsme tady o tom mluvili, o střelbě na slovenského premiéra Fica. A naštěstí to vypadá, že to skutečně přežije, takže se konečně můžeme začít věnovat důležitějším věcem, čili tomu, co taková věc může způsobit u nás v Česku. V první řadě si pojďme říct, že jako u většiny věcí, u nás jsme tohle měli daleko dřív. Proč jste vytáhnul tu pistoli na pana prezidenta? Vytáhnul jsem tu pistoli na prezidenta, protože politici jsou vůči volání a nářkům lidu zcela hluší a slepí. Možná jste na to už zapomněli, ale Česko má vlastní brutální atentát na vysokého státního činitele. Konkrétně, když to Václav Klaus v roce 2012 schytal airsoftkou a odnesl to odřeným loktem. Bohužel to je problém, který má Václav Klaus dodnes. Oděrky na loktech. Akorát teď už jsou většinou z toho, jak se plazí před Ruskem. Já to zmiňuji hlavně proto, že v posledních dnech byla hodně kritizovaná Ficova ochranka. A jako ano, 5 výstřelů není úplně nejlepší vizitka. Blbý ale je, že někteří čeští politici ochranku ani nemají. A to i ti, kteří si moc kamarádů ve společnosti nedělají. Pekarová i Babiš ochranku mají, Okamura ne. Na mítinky dohledne policie. Tak, Okamura tu ochranku vážně asi nepotřebuje. On je takový alfasamec, že ho podle mě nezvládnou zabít ani přirozené příčiny. Ale když se zeptáte politiků, kteří tu ochranku mají, tak vám vlastně stejně řeknou, že by byli vlastně radši bez ní. Musí si nás ukázat, nemáme je rádi. Ex-premiéři vzpomínají na vztahy s ochrankou. Tak to je super. Tak si to dělejte, jak chcete. Noste si do Teska štít a brnění, mě je to jedno. Já úplně nevím, jestli by měli být čeští politici takhle nonchalantní.
Moc si to asi nepamatujete, ale v historii české politiky jsou útoky pěstí, pobodání, házení zápalných lahví na barák nebo třeba házení vajíček. Ano, pokračujte v této argumentaci. Takže nedělejme nějaký extra vidlákov ze Slovenska. Vajíčkama na premiéry se házelo tady u nás. Ale chtít po politicích, aby respektovali ochranku, je spíš jako házet hrách na stěnu, že jo? Ale tohle už je dlouho. Takže jak to vypadá s politickým násilím v Česku teď? No, moc se na tom neshodneme. Podle ministra vnitra Rakušana je to celkem blbý. A podle ministra zahraničí Lipavského je to vlastně ještě celkem v pohodě. A tak drsný jako na východě to u nás asi fakt není. Zatímco tam mluvili politici o občanské válce, tady ten Okamura říkal, že bychom si měli dávat pozor a hodit se trošku do klidu. A aby to tady vážně byl jeden velký zen podle Okamury, tak pár dní předtím ten samej chlápek přirovnal kritiku politiku SPD k honu na židy. Tady pan Bartošek, místopředseda sněmovny vaším prostřednictvím, tady v minulém volebním období mě chtěl politicky zlikvidovat. Takový novodobý Hitler je to taky. Připomínám to, co vy jste tady dělal vůči SPD v minulém volebním období. No přesně, pogromy. Jo? Něco si vymyslíte, chcete jako policii zlikvidovat, už byste ho zlikvidoval a potom oficiální orgány, na který nemá vůbec vliv, řeknou, že ten člověk nic neudělal. Ale kdyby bylo po vašem, tak už je dávno zlikvidovaný. Přesně, na Slovensku se po politicích střílí, ale protože o SPD někdo řekne, že je to banda debilů, tak je to vlastně hned holokaust. Podporujte slušné lidi, přátelé. Takže tak vypadá uklidňování společenských vášní v praxi. Na Okamuru ale samozřejmě pogromy nikdo nepořádá. Nejvíc to totiž schytávají jiní čeští politici. Největšími terči nenávisti v Česku jsou Fiala, Babiš i Pekarová. Šokující zpráva. Tomio Okamura ze sebe dělá chudinku kvůli politickým bodům. To tu ještě nebylo. Navíc já samozřejmě nechci zlehčovat násilí, ale kdo jiný je na to připravenější než zrovna on? Ten chlap doslova bydlí na hradě. Tak čeho se bojíš? Ty ne, že jsi v bezpečí před střelcem. Ty jsi schopný odrazit nájezd Saracénu. Pekarová na paneláku na rozdíl od tebe samostříl nemá. Každopádně nejvíc nadávek míří na zmíněné politiky a protože cílem atentátu byl na Slovensku premiér, tak i ten český to musí řešit. Je to věc, kdy se musíme snažit všichni o co nejvíc preventivních opatření a o co největší sklidnění té společenské debaty, tak aby to třeba někoho nevyprovokovalo k nějakým násilným akcím. Přesně tak. Neměli bychom víc rozeštvávat lidi a musíme se snažit o to, aby jsme nenálepkovali. Prostě kolektivně šlápnout na brzdu. Tak možná zkusme nezveřejňovat levné kraviny tohodle typu, co? Mohli bychom třeba po letech zkusit kampaň, která je o tom, co my děláme dobře, a ne o tom, co ostatní dělají blbě, ale to je jenom takovej nápad. Takhle z hlavy. Ale některé organizace už v uklidňování společnosti přiostřily. Třeba česká policie se nekompromisně zaměřila na potenciálně nebezpečné živly. Jako když teď dětem fadícím Spartě nastříkala do očí pořádnou dávku pepřáku. A dobře jim tak, protože ty děti jednou vyrostou a můžou klidně zaútočit na nějakého politika. Takže když jim, dej Bůh, poškodíme zrak v takhle malém věku, tak se aspoň třeba netrefí. Dokonalá logika. Nicméně to vypadá, že na chování politiků v kampani se zatím nic měnit nebude. A já úplně nevím, jestli je to dobře. Protože já vím, že po bitvě je každý generál, ale ty legendární výjezdy Víta Rakušana, specificky tam, kde ho nemají rádi, teď vypadají jako ještě debilnější nápad než předtím. A že už to skoro ani nejde. V zájmu jeho bezpečnosti doufám, že ty debaty odteď přesune někam na Zoom, protože si nejsem úplně jistý, že se tady ta společnost nějak uklidňuje. Spíš mám pocit, že některý to tady vyhání ještě do vyšších otáček. Šiřitelé ruské propagandy v Česku zneužívají atentát na premiéra Fica. Už těsně po atentátu začala například internetová televize Raptor TV šířit lež, že za útokem může stát Ukrajinec. Atentátník zadržen, spekuluje se o jeho ukrajinské národnosti, napsala Raptor TV na Facebooku. Tak to je krásná typická česká konspiračka. Spekuluje se o tom, že to byl Ukrajinec, pak? A kdo o tom spekuluje? Maruna odvedle.
Takže se o tom spekuluje. Já bych byl rád, kdyby nás ten útok vyděsil natolik, že se politici a konspirátoři kolektivně uklidní, ale úplně to tak zatím nevidím. Takže jediný, co by vážně mohlo pomoct, by bylo najmout všem členům sněmovny Okamurova architekta. Pa! A pak se děj, vůle boží. V dnešní pravidelné rubrice pro odběratele Subru, kterou mají naši předplatitelé na Hero Hero, takže si taky jděte předplatit, se dozvíte, jak se v Rusku popasovali s domácím násilím. Tak a teď už pojďme na to komentárium. Od kamarádky Dáši, která se s vámi před asi měsícem setkala naživo, vím, že ULS, jak je známe, mají skončit. To mě opravdu mrzí, i když samozřejmě chápu, že každodenní natáčení a k tomu další hromada věcí, jako stand-up a jiné pořady, je asi k zbáznění. Tak jako tak přeju vám všechno hezké a i kdyby ULS začaly vycházet třeba jen jednou do týdne, budu za vaši brilantní satiru ráda. No ne, budeme tady dál. Budeme tady dál a budeme tady každý den. Zatím to tak vypadá a pojedeme dál. Možná se na maličko změní studio. Ale jinak to bude všechno takhle, jak to znáte. A možná ještě lepší. Takže kamarádka Dáša není dobře informovaná. Charlie Crowley píše, Luďku, jen taková drobnost. Střelec nebyl agent STB, ba naopak. Podle registru Ústavu paměti národa byl před rokem 89 prověřovanou osobou ze strany státní bezpečnosti, evidovanou pod krycí jménem Duro, jakožto aktivně vystupující občan proti komunistickému režimu. No jo, no, kdo se v tom má vyznat? To je jeden archiv a hned dvě věci, to se v tom člověk ztratí. Ale děkujeme za upozornění. Akizaki píše, Luďo, myslíš, že by příští události Luďka Staňka bez Luďka Staňka mohla moderovat slečna kameramanka? Co myslíš? Říká, že jo, ale já si nejsem jistý. Pak už byste nechtěli, abych se vrátil a to si nemůžu dovolit. Jo, přeplaťte si nás tam opravdu. Jsou tam všechny díly bez reklam a tak. A navíc nás budete podporovat v takových trošku přechodových časech, které nás čekají. Ale nebojte se, jsme tady pořád. A budeme vás potřebovat více než dřív. A taky nás můžete sledovat starší díly, včetně bonusů tady, nebo nás odebírat, lajkovat, sdílet. Mějte se hezky a dávejte na sebe pozor.